No, my jsme šli vlastně z diskotéky, odsaď z Lužanů. Tady jsme stáli, kouřili jsme před barákem a odsaď z diskotéky vyšla prostě banda cigánů. No a tady vlastně začali na nás řvát, tak jsme se snažili to nějak uklidnit, oni se do nás pustili, tak jsme zaběhli do baráku, rozkopali dveře, začali nás mlátit teleskopama a prostě všechno špatně, no. Absolutně netušíme, nikdo. My jsme tady prostě stáli a oni šli a začali nás řvát, napadli nás. Absolutně nikdo neví proč, no. Když šli, tak nám nadávali prostě a tohleto, tak když jsme se schovali dovnitř, tak začali řvát mrtky bílí, vylezte, my vás zabijeme a takovýhle věci. A absolutně ne, jich tady bylo, my jsme jich odhadli 20, teď nám na kriminálce řekli, že jich bylo 18, co jich pochytali a my jsme absolutně v 6 neměli šanci. 5 nás uteklo nahoru jakoby do bytu a když jsme zjistili, že 6 nemá, tak jsme běželi dolů a oni už byli pryč a ten tady řval bolestí do byty jak pes a oni vlastně už mazali pryč odsaď. Já jsem dostal tím teleskopem roztrhlou tvář, no, zašitou a ten leží v nemocnici, má zlámanou ruku, nalomený krční obratel, pobitej celý. No, nejdřív prokopali spodek těch dveří a házeli nám do nohou ty dlažební kostky, aby jsme pustili dveře, aby se na nás dostali. Do Šluknovského výběžku jede 50 policistů, včetně členů pořádkové jednotky a obrněných automobilů. Mají tam zajistit větší bezpečnost. Kriminalita je tam totiž oproti loňsku více než dvojnásobná. Poslední kapkou byl rasově motivovaný útok v Rumburku. 18 Romů tam v neděli napadlo 6 mladíků. Na místě je Martin Kočárek. Martine, kdy se ve městě posílené policejní hlídky objeví? Dobrý večer. Policisté a těžkooděnci už momentálně kontrolují problémové lokality. Poslední obrněné dodávky se odsud z Rumburského policejního střediska rozjely do terénu před pár minutami. Podle policejního prezidia budou posílené hlídky hlavně vykonávat takovou tu běžnou hlídkovou činnost plus případné další úkoly, které policejní prezidium vydá. Jak dlouho tady zůstanou, to zatím není jasné, prý dokud bude potřeba a hlídkovat budou ve večerních a nočních hodinách. Jejich hlavním úkolem ale patrně bude dohlížet na páteční demonstraci proti kriminalitě, na kterou se chystají až stovky lidí. Jinak jak probíhá vyšetřování ohledně toho nedělního rasově motivovaného útoku, to se dozvíte v následující reportáži. Policie dnes obvinila dalšího útočníka, je mu teprve 17 let. Přesto patřil k těm nejbrutálnějším, vysloužil si za to přísné obvinění. Z trestných činů výtržnictví, poškození cizí věci, ublížení na zdraví a pokusu těžkého ublížení na zdraví s rasovým podtextem. Stotožněno a vyslechnuto už bylo celkem 17 lidí, kteří se na útoku podíleli. 18. útočník je na útěku a policie po něm vyhlásila celostátní pátrání. Policie v současné době zná 17 z těchto lidí, kteří se účastnili toho útoku v Rumburku. 2 jsou již obviněni, 1 je hledaný, zbytek je vyslechnut. 2 útočníci jsou stíháni vazebně. Matka jednoho z nich říká, že její syn nebyl útočníkem, ale obětí. Ty víly šli na ně, že jo, začali je po nich házet kamenama, co jsem se dověděla, co mi řekli kluci. Přinejmenším divné ale je, že zranění utrpěla jen skupina 6 mladíků. Každýho mlátili, přes desky všechno a kamarád, co právě byl, jak je v té nemocnici, jak nemůže mluvit nic, tak zařval, ať zdrháme, že je zdrží, jak jsme utekli nahoru. A jak jsme se šli, že za námi není, tak jsme se vrátili zpátky dole pod schodama. 3 nejagresivnějším útočníkům hrozí za rasově motivovaný útok až 12 let vězení. Mladistvému jen polovina. Zbytku výtržníků hrozí až 5leté tresty. Martin Kočárek, televize Nova. I když po útocích v Novém Boru a Rumburku začaly v této oblasti působit speciální hlídky policie, je tady další napadení. Skupina romských mladíků přepadla odpoledne přímo ve Varnsdorfu muže Oberlích a okradla ho. Případ sleduje Ivan Berka. Ivane, co přesně se tam stalo? Dobrý večer. Tak loupežné přepadení se stalo odpoledne ve Varnsdorfu, což je město přímo sousedící s nyní velmi často jmenovaným Rumburkem. Mladíci, kteří měli být celkem 4, přepadli invalidního muže. On sám jejich věk odhadoval na takových 14 až 16 let. V tomto případě ho však ani brutálně mlátit vůbec nemuseli. 25letý muž se totiž pohyboval pouze o francouzských holích a bez nich nebyl schopen pohybu, natož se nějak účinně bránit. Čtveřice výrostků ho jednoduše povalila, odepla mu ledvinku s doklady, platební kartou a hudebním přehrávačem. Mladíci jsou v tuto chvíli podle našich informací na útěku, měli by být ale obyvateli ubytovny v ulici TG Masaryka sídlící v sousedství sociálního odboru městského úřadu. V tuto chvíli probíhá pátrací akce po těchto 4 mladících.
Došlo k okradení 25letého muže, kdy mu teda odcizili ledvinku i doklady s platební kartou a s MP3. Toho činu se měli dopustit 4 mladí muži a utekli pryč. Varnsdorfská policie už zahájila přípravné trestní řízení ve věci podezření z trestného činu krádeže. Oni použili násilí nějaké, nebo ani nemuseli? Nemuseli, ten muž byl zcela bezbraný. Bez těch holí francouzský byl zcela prostě vydaný na pospas těmto občanům romské národnosti. V Rumburku právě v tuto chvíli začíná plánovaná demonstrace proti kriminalitě ve Šluknovském výběžku. Svolaná byla po nedělním útoku skupiny 18 Romů proti 6 mladíkům. Na akci bude dohlížet až okolo 200 policistů. A je tam i náš reportér Martin Kočárek. Martine, jak to tam vypadá? Dobré odpoledne, tak ta situace je tady zatím klidná. Jak se sami můžete přesvědčit, tady za mnou se srotilo odhadem asi tak 500 až 600 obyvatel Rumburku. Zatím se ale žádné nepokoje neočekávají, policie ani nic podobného hlášeného nemá a na pódiu hovoří spíše představitelé města. Na akci bude dohlížet okolo 200 policistů, stojí na příjezdech do města, kontrolují auta, zatím tady ale vidět nejsou. Někteří lidé, kteří tady na náměstí mají obchody, tak se na to už dopoledne připravili, dokonce si zabarikádovali obchody. Možná ale o něco o poznání zajímavější situace ve Varnsdorfu, kde policie zatkla hlavního organizátora těsně před zahájením té demonstrace. Pravděpodobně, nebo s největší pravděpodobností šlo ale o jiný případ, který se té demonstrace netýkal. Po půl hodině ho ale znovu pustili, každopádně dav tam už rozlícený byl, teď už tam by měla ta situace utichat. Jinak dnes v noci došlo ke schůzce ministra vnitra a policejního prezidenta tady v Rumburku, kteří řešili tu situaci, tu napjatou situaci a jak se ji rozhodli řešit, respektive co je výsledkem toho jednání, na to se podívejte teď v reportáži. 2,5 hodiny řešili ministr vnitra, policejní prezident a policejní ředitelé z Ústeckého a Libereckého kraje se starosty šluknovských obcí, jak zabránit rostoucí kriminalitě v regionu. A tohle vyjednali. Primární řešení je teďka zastabilizovat ten trend, který je tady negativní, to znamená zvýšený nápad kriminality. Stát musí dát najevo svoji sílu. Posílené hlídky teď budou mít za úkol srovnat bezpečnost v regionu do latě. Až se jim to podaří, přijde na řadu druhá fáze. Teprve poté, co se nám podaří tady v podstatě ten primární efekt, to znamená tady ta stabilizace, tak se můžeme bavit o trvalém umístění sil a prostředků. Dokud prý v regionu nebude pořádek, vládní a policejní pomoc neskončí. Máme přislíbenou v podstatě pomoc na neomezenou dobu. Veškeré výdaje na zabezpečení Šluknovska prý pokryje ministerstvo vnitra ze svého rozpočtu. Martin Kočárek, televize Nova. Kamil Cepero. Právě on mohl stát v čele rumburského útoku. Policie po něm pátrala po celé republice. Mohl být kdekoliv, ale z ničeho nic se objevil v malém východočeském městě. Muž se sám přihlásil na policejní služebně v Holicích. Protože byl v celostátním pátrání, policisté ho okamžitě zadrželi. My vám teď nabízíme exkluzivní záběry, jak ho 3 muži v uniformách vedou k výslechu na okresní ředitelství v Pardubicích. Můžete mi říct, co se dělo v Rumburku? Proč jste se přihlásil na policii? Co jste dělal v Holicích? Mladík zarytě mlčí, ale bude mít co vysvětlovat. Zadržený muž je podezřelý ze zločinu těžké ublížení na zdraví. V neděli 18 Romů napadlo v Rumburku 6 mladíků. Jedním z hlavních aktérů je pravděpodobně právě Cepero. 25letý muž strávil celou noc u výslechu. Petr Brzek, televize Nova Pardubice. Tvrdé jádro čítající kolem 200 lidí se rozbíhá do ulic Rumburku. Přehrajte to! Pokoušejí se dostat k domům, kde žijí Romové, kteří před týdnem surově napadli 6 mladíků. Těžkooděnci se snaží zabránit krveprolití. Odpovědí je jim útok jablky. Zaměřují se na vedoucího skupiny. Je vepředu ten pustej. Je starter. Za co? To máme ještě za cikány, to jste jim přijeli pomoct! Ještě byli do prdele, když nás řezali!